postupuje první semifinálové utkání váhy 4,85. K sobě si ho táhneš, k sobě! A počíná první zady třetí! Ještě! Kondo, zady třetí a zaber! Tak a teď, přes obě. Přeběhni to, přeběhni to, Milo. Nebo no, ještě to. Teď zaber, teď zaber, tahej. Přišli do Goši Gurumi je to chodí z vrchu, protože tam, jsme tam nepro a nohy dělají. Jo, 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 jo. Tam prostě jenom...